güey. Darby. Pode, Mário, pode, pode. Pode, Arão, se latir do carro. Dotáhni to. Dotáhni ten střed, dotáhni ten střed. Ano. Ano, teď je to krásně. A zárby! A porví šponu! Krásně, pojď, přitáhni to ještě. Dobře, běž. Teď, krásně, Arby. A teď bomby, pojď. Pojď, bomby, polovina, Arby. Pět, dva, a zarví to, ale pojď! Neskutečně, zarví, pojď, krásně jedeš! Pojď, krásně jedeš, rví to ještě! Pojď, Arvito! Pojď, krásně jde. A teď to zarví. Pojď. Pojď. A bomby už. Ano. Pojď, Maro! Krásně jedeš, Maro, rví to! A teď Darby! Cílem pro jeho závodní úplen odpomíná Marek Hadel, Petr Hadarkovice, šance 4 minuty 22 sekund. Krásně, Maro. Jaký je DJ? Já vím, jak je to DJ.